Zdravím všechny kutěly a garážníky. Takže, hele, tohle video vyjde úplně mimo všechny videa, protože potřebuji trošku poradit. Celý den vlastně jsem strávil venku, včerejšík taky, jo, je dneska sobota, dneska to video i vyjde, jo. Vidíte, že je 5:30 večír, jo. Takže teď jsem donesl Versailles venku, ležel jsem celý den pod autem. Jo, jde od toho mýho Forda. Tak, abych to zhrnul celkově pro ty, co neslyšeli, co bylo včera na streamu a takový. Takže mám Ford S-Max, 2 litr 103 kW z roku 2007, TDCi, jo, Common Rail. Stávalo se mně, nevím, jestli to s tím souvisí, ale řeknu to radši taky. Stávalo se mně, že jsem prostě, když jsem přišel, chtěl jsem nastartovat, tak dlouho to točilo. Jakoby padala nafta. Může tam být nějaká netěsnost. Dobrý. Filtr, naftový filtr je novej. Jo, ten je pozor, v létě jsem dával novej naftový filtr. Je vyměněný volej v motoru, jo, filtry jsou udělaný. Tohle všechno v pohodě. Po prvním nastartování už problém nebyl. Vždycky to pak už chytlo na brnk, jo, prostě úplně v pohodě. Jezdilo to normálně, jo. Možná ten chod toho motoru byl trošku nepravidelný, ale tam jsem to připisoval možná nějakému vstřiku nebo něčemu takovému, mohlo by být. Jo, je to dotažený z Itálie jináč, jo, letos. Tak, no, co se mně stalo? Tak předevčírem ráno mrzlo tady, jo, bylo tady -6. Nastartoval jsem auto, chytlo to jako vždycky, prostě na chvilku to točilo, pak to chytlo, normálně se to rozjelo, v pohodě. Jel jsem a po ujetí 500 metrů zhruba do kopečka mírně, po silnici, netúroval jsem to, nevytáčel jsem to do otáček, tak prostě motor zdechl. Úplně. Na místě. Žádná kontrolka se nerozsvítila motoru nebo něčeho takového. Prostě, jak když vypnete klíček. Akorát vám ostali svítit kontrolka dobíjení a mazání, že? No, takže jsem tím předsukal nějak tak jakoby dom k baráku. První pod jsem šel, tak mě napadl rozvodák. Tak jsem poodtáhl ten kryt. Podíval jsem se, jestli je na místě vůbec, jo, rozvodák tam je, všechno dobrý. Nafta zamrzlá. To mě napadlo další věc, jestli je průchozí filtr. Takže vzal jsem do PET flašky novou naftu, nebo novou, co mám tady kloudnou v garáži, teplou. A balónkem jsem to zkoušel prohnat tím filtrem. Všechno dobrý. Jo, průchozí. Jde to i do čerpadla, jo, prostě nafta jakoby takhle nezamrzla. Ale motor prostě točí a nestartuje. Má takovou snahu jakoby bafnout, ale nikdy nechytne. Jo. Mezitím jsem ještě zjistil, že mám načnutou baterku, takže dobrý, zkoušeli jsme i jinou baterku z bráchového auta, která je funglnová, jo. Takže i tu jsme tam měli přímo danou, jo, nejen přes kábly, ale i napřímo jsme vyměnili baterky. Furt nic, furt to stejný. Takže potom šel jsem vlastně hlavně po té naftě, jo, koukl jsem se do čerpadla. Oddělal jsem to víčko, jo, normálně tam to chodí, všechno vačkuje, takže jakoby vypadá to, že asi jo. Na můj vkus teda, jakoby, když jsem to zkoušeli startovat, tak z toho stříkala ta nafta dost málo, ale tam to může být daný tím, že tam jde o tlak a ne průtok. Může být. Každopádně při startování z vracečky, tak nafta jde. Jo. Pořád to směřuju na to, že ta nafta tam asi nejspíš jde, jo. Nejspíš. Nevím, jestli v tom správném tlaku, jo. To je další věc. Diagnostika. Mám tu diagnostiku z toho TEMu, zkoušeli jsme to i přes mobil, přes to Element 327, přes takovou tu krabičku, přes Bluetooth. Žádný chybový kódy. Nic. Kontrolka motoru pořád nesvítí, prostě jenom to auto nechce chytnout. Už jsou v koncích. Jo, prostě nevím, v čem by tam mohla být závada. Takže rozdělal jsem rozvody, jestli náhodou není skočený řemen, třeba vozoubek, vodva, špatný časování. Všechno dobrý. To uvidíte ještě v tom sestřihu z toho dneška, jo, v tomhletom videu. Egr chodí. Klapka chodí. Já už nevím. Jo, hele, klidně mě směrujte někam, protože problém je v tom, že je mezi svátkama. A teď ty servisy jako asi málo který servis prostě bude mít otevřený. Tady ve okolí, jo. Stejně by to znamenalo to, že buď to naložit na nějaký podval, nebo to tam odtáhnout, protože to auto je prostě nepojízdný, nenastartuje, jo. Takže už prostě nevím,
po čem bych se mohl ještě doma takhle kouknout. Tak kdyby vás něco napadlo, tak mě dejte vědět a teď vám ukážu ten sestřih toho dneška. Takže Ford. Jak vidíte, jsou trošku oblečený, jo, ale máme to tady trošku omrzlý. Tak vám ukážu ten zázrak. Celkem masakr. No, to už jsem udělal. Tak tady se můžete podívat k sousedům. Jo, všude inovatka, omrzlo. A já mám tady rozhozený motor. Tady mám oddělený sání, jo, baterka ta bude na výměnu, protože ta je hotová. No, tady mám sundaný víko rozvodu. A kdyby vás to zajímalo, tak tady v těch místech, já vám tam posvítím možná. Tady vidíte ten vršek té tyčky. Jo, hele, je tam, zkusím posvítit z boku, jestli tam bude vidět, tam je dírka totiž, tam v těch místech. Tam jak svítím. Takže mám tady takovou hnutou kulatinku, 8. Hele, prosím vás, je to 7,8, jo, zhruba. Abyste to tam vůbec nadspali. Ta dírka je tam malá. Takže tam mám zablokovaný vlastně setrvák spojkový. Jo, a tady v tom kolečku ta oválná díra, tady jak svítím a není to vidět, jo, teď, tak ta díra se musí kryt s dírou v bloku, v té hlavě. Jo, abyste věděli, že máte rozvody správně. No, normálně bych tam nadspal kulatinku, ale mám tady 8 trubičku a opět, jo, ta díra je fakt jako přesná, takže tu 8 tam horko těžko nacpu. Takže, jo, tady je vercajk, tady je sundaný kolo, tady je podběh, hele, použil jsem tu kameru z toho temu. Hele, a celkem super. Já to zkusím zapnout, že bych vám to ukázal. Nevím, jestli to tam bude vidět, protože je to všechno stuhlý. Kam jdeš? Pojď sem. Jasně. Nějak šprajcnu za ty kábly. Tak, super. Teď nevím, kam mě to vede. Hele. Jo, vidíte to na té obrazovce. Tady, tak ta dírka se mě kryje s tou dírkou. Teď je s tím trošku hrknutý, jo. Hele, nějaká jakoby vůle tam je. Ale zas není to, že by to udělalo zub. To je zas míň. Jo, takže ten endoskop se zatím vyplatil. Takže co teď? No, teď musím nasadit kryty rozvodu zpátky, musím nasadit řemen, který mám tady sundaný z altíku a půjdu na tu klapku, tady na tu potvoru. Mrknout, jak funguje. Při nejhorším ještě egr a ten je vzadu. Tady je ta pumpa vysokotlaká, tam jsem měl sundaný víko a tam to vypadá, že to všechno chodí, jo. Sice dává teda, jakoby zdá se mně, že dává míň, ale zase říkám, že tam jde spíš otlak než průtok. Takže nevím, nejsou si jistý. No a pak jsou v koncích, protože pak už nevím co. Takže se přihlásím potom. Takže pokračování. Mám vycuklej tu klapku. Mám vyhozený egr, což bylo teda strašná sranda, protože v tu radu jsem si vzpomněl na Renaulta a jeho turbo. Jo, jeden šroub ze spodu, krásný, ze zadu, ze spodu, perfektní. Takže jestli tady je někdo od Forda, takže... Víte co, jo? No, takže tady je vyhozený egr, tady jsem sundal z toho ten kryt, takže tohle vyčistím. Tady je to trošku zahumusený, to taky vyčistím, ale egr chodí. Jo, už teď, jak to mám, tak prostě chodí. Jo, tady je ta klapka, která je otevřená. Jo, taky to musím vyčistit. Takže vezmu si to do tepla, protože abych tady nezmrzal. A uvidíme. A jestli to nebude ono,
taxu víte kde. Takže všechno mám vyčištěný. Trubku, jo, tady to bylo trošku zahumusený, to je jasný. Klapka, ta je teda čistá taky, chodí tak, jak má, a relativně asi nejspíš teda. Egr je čistý teda, jsem se snažil trochu a hele, předtím chodil, teď chodí taky, jo. Takže opravdu nevím. Takže uvidím, no. Hele, jdu to namontovat na auto a dokud je ještě trochu světla a uvidím, co dál, no. Tak co myslíte? Já už fakt nevím, jo. Nevím, na co se mám podívat ještě, jo. Protože opravdu, hele, začíná mě připadat, že by to mohlo přece jenom dělat to čerpadlo. Ale jistý si tím prostě nejsou. Jo, navíc jako pokud by to bylo čerpadlo, znamenalo by to oběd na čerpadlo, který nevím, jestli by mě teď v týdnu poslali, takže by se to posunulo o další týden. Což je dost blbý, protože jsem taky slíbil, že někam vyjedem na výlet, no, ale to asi teď nehrozí, no. Jako pojízdnej jsou s tím Smartem, jenže ten je bohužel jenom dvoumístnej a my jsme 4. Takže problém. Jo. Takže když tak mě do komentářů napište, nebo klidně na mail, to je jedno, napište, co by vás napadlo, na co bych se ještě mohl podívat. Ať mám na zítřek nějakou inspiraci, protože zítra opět zase pod tím budu ležet asi celý den. I doslova pod tím, jo, takže uvidíme, no. Tak jo, takže se zatím mějte a když tak mě napište, co si o tom myslíte vy. Zatím, čau.